Takže ahoj, já vás zdravím. Mám pro vás další produkt od Brazil Keratin a tentokrát je to kondicionér, kokosový kondicionér, opět s kokosovým olejem, hydrolyzovaným keratinem. Tenhle kondicionér, prostě pecka. Když se ho dáte na vlasy, nemusíte pomalu rozčesávat vlasy kartáčem, protože prostě stačí si ho dát do vlasů, projmout si ty vlasy a on ho jakoby rozčeše. Prostě nejlepší kondicionér na světě. Neobsahuje silikony, neobsahuje parabeny, neobsahuje sulfáty. Prostě krásně voní. Bomba, pecka. Pro mě jednička, nejlepší kondicionér, na který jsem kdy mohla narazit. Opravdu super. Takže všem doporučuju. Je to následná péče šampónu, na který už jsem dělala video. A určitě ho vyzkoušíte, protože fakt stojí za to a nebudete litovat. Je to teda na poškozený vlasy, jo, není to na nějaký, třeba když by chtěl člověk objem nebo něco, to určitě ne, protože zbytečně by to zatěžovalo vlas a asi byste s ním spokojení moc nebyli, takže opravdu na suché poškozené vlasy tento kondicionér. A pokud možno nedávat hlavě, ale dávat jenom do konců, protože by se vám mohla mastit pokožka. Tak to bude vše. Mějte se. Ahoj.